Všechno to kdysi začalo ohněm. Pomocí něj se zrodilo několik mocných bytostí, jež převyšoval nejsilnější a nejmocnější z nich Lord Gwyn, který stvořil většinu světa tak, jak jej známe. I když ne tak úplně. My známe místo plné nákazy, prokletí, šílenství, strachu, smrti a hlavně prázdnoty. Kdysi to byla krásná místa. Místa obývaná krály, lordy a těmi nejlepšími válečníky, jací kdy spatřili světlo tohoto světa. Avšak oheň začal pomálu, ale jistě uhasínat. A spolu s ním slábla i síla bytostí, kteří právě díky němu začali utvářet tento svět. Pomalu ale jistě viděli, jak jejich moc slábne a oheň pomalu uhasíná. Bylo potřeba jej znovu rozdmíchat. To zkusila čarodějnice z Aizelitu, jedna z oněch mocných bytostí. Ta se pomocí své magie snažila vytvořit nový, nikdy nehynoucí oheň. Kouzla se však obrátila proti ní a místo toho tak se svých poddaných, přátel i rodiny vytvořila nechutné démony. Jí samotnou pak kouzlo ovlivnilo nejvíce a udělalo z ní královnu těchto monster. Oheň dál slábl a vypadalo to, že zcela uhasne a věk ohně skončí. Samotný Lord Gwyn, ten nejmocnější ze všech, se pak rozhodl obětovat svůj život na znovu rozmíchání ohně. Jeho oběť nepřišla nadarmo a oheň zesílil. Ale na jak dlouho? A co se stane, až opět začne slábnout? Kdo zde bude potom, aby jej znovu rozmíchal? My. My a spolu s námi další desítky nemrtvých v začarovaném kruhu, jenž vytvořilo Gwynovo sebeobětování. My zpočátku nicotný, malý a nemocný člověk se musíme probojovat skrze ty nejtěžší překážky. Musíme porazit spoustu silných a mocných bytostí, abychom z jejich duší posílili tu svou, která se nakonec vyrovná duši samotného Lorda Gwyna, se kterým také svedeme svůj poslední souboj. Přesně tak, jak to udělalo již mnoho vyvolených před námi a přesně tak, jak to udělá mnoho vyvolených po nás. Ale proč? Proč máme dokola udržovat něco, co už ani zdaleka nepřipomíná ta věhlasná místa, jež kdysi zdobila tento kraj? Proč máme nadále prodlužovat ono prokletí, které bylo na tento svět sesláno? Proč vše neukončit? A právě to udělat můžeme. Je jen na nás, jestli se na konci své cesty rozhodneme pro udržení ohně, nebo se k němu můžeme otočit zády a nechat jej pomalu dohořet. Spolu s jeho posledními plamínky pak uhasne i tento věk. Tento věk jej začal právě tady v peci prvního ohně. Věk, který tento svět obdaroval krásou, kterou jsme již nestihli zažít. Věk, který se právě chystáme ukončit a ulevit tak všem, kteří jsou v něm dokola uvězněni. Dokázali jsme to. Porazili jsme všechny velké bytosti starého věku, abychom nyní jako nejsilnější bytost světa dokázali nastolit věk nový. Temný věk. Temný věk bez ohně, ve kterém už ani nebudou platit staré pořádky. My jakožto vyvolení nastolíme světu nový řád, nová pravidla. Vše můžeme předělat dle obrazu svého a nastolit tak věk, jehož se staří bohové báli. Temný věk. Věk lidí. Dámy a pánové, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak dejte odběr a tím si zařídíte pravidelnou dávku podobných příběhů. Dále vás zvu na svou facebookovou stránku, kde k tomu všemu najdete i spoustu dalších informací o mé tvorbě. Pro toto video je to vše, já se s vámi loučím, mějte se hezky a nazdar.